Zdravím dámy a pánové, a srdečně vás všechny vítám u pokračování nově rozjeté série v EA Sports PGA Tour Road to the Masters. Kariéra za amatérského golfistu nám odstartovala v úvodním díle a nebylo to nejhorší, nebylo to nejlepší, co se výkonu týče na tom prvním amatérském turnaji. Uvidíme, jak se bude dařit nyní. V minulém díle jsme mu trošku upravili šatník, vypadá to trošku seriózněji. Drobné změny, investovali jsme první bodíky s schopností, máme druhou úroveň, druhý level a uvidíme, zdali tam bude znát nějaké zlepšení. Všechny vás tady vítám, zdravím, moc vám děkuji za přízeň u prvního dílu, za komentáře, názory, lajky. Pokud se vám i dnes video bude líbit, budu moc rád, když mu tam dáte palec nahoru. Díky každému za podporu a přízeň. No a nebudu zdržovat a vletíme na to. Takže pojďme se opět přehodit do kariéry. No a měli bychom se možná zkusit podívat na tyto nějaké výzvy. Minule jsem to neskoušel, protože jsem se bál, abych nepřeskočil ten turnaj, ale chci na to zkusit prostě mrknout, ať vím, co to je. PGA Coaching. Tady je nějaký Trackman Skills Trainer, PGA Trainer. Naučte se, já jsem zmiňoval v úvodním díle, že tady není tutoriál, on tady je, je tady. V téhle akademii. Pojďme na to mrknout. Naučte se základy. Pojďme zkusit. Získáme za to i nějaké zkušenostní body. Tak jo. Myška tady leze. Tradičně jako u všech her snad od EA. Žeby. Už náš nový žluto-bílý ručník je připravený. Pebble Beach. Tak to jsem zvědav. OK, takže takovýmto způsobem by se dalo tomu postupně dostat na kloub. Doufejme. A tradičně, jakmile je nějaká cutscéna, i když to nastavíte na úplně nejnižší detaily, seká se to brutálně, co jsem tak slyšel, tak to dělá snad všem. Takže nevím, kde je problém, ale myslím, že tady nepotřebujeme tyhle intra na tutoriál. Ani veškeré tady tyhle tabulky, takže pojďme se tady podívat, co po nás chtějí. Get one fairway in regulation. No, dostat se na fairway. Což je zde, vzhledem k tomu, že vítr fouká tam, tak pojďme zkusit namířit zhruba takto. A jestli jsem pochopil, co po mně chtějí, tak by to neměl být problém. Teď je to skopečka, takže do písku snad nás to nedostane. Jestli to nesklouzne z fairwaye, budeme na ní. A mělo by být splněno? Alespoň v to doufám. OK, a začínám znovu. Mám jednu hvězdičku. Jo, takhle, já musím prostě z vícero pokusů postupně to tam naflákat a pokud se mi podaří všech pět bezchybně, tak máme splněno za tři hvězdičky, tak to tam pojďme nabombit. Ale neměl bych to přehánět a musím hlídat pořád ten vítr. Tady to vypadá zatím snadně, prozatím, ale stačí, že vám trošku sjede ten analog a může to být v háji. Takže můžeme si sem tam tu a tam dát nějaký ten coaching, nějaký ten tutoriál a doplňovat tím ty. Ale je zajímavé, že teďka už mám dvě, ale nesplnilo se mi to, nedostal jsem žádnou hvězdičku, takže asi nechápu, co mám dělat. Asi dělám něco špatně. Já jsem to chápal tak, že prostě mám tím odpalem se dostat na fairway, což by měla být ta jakoby ta čistá středová stopa, řekněme, kde chcete být, kde je nejlepší tráva, kde nejste v žádném hlubokém bordelu, ale asi nejspíš jsem to nepochopil, nebo možná i vzdálenost hraje roli v tom, jestli jako OK, splnil jste, nesplnil jste. Teď se mi to splnilo, takže něco jsem tou předchozí střelou udělal špatně, protože teď už se mi napsalo, že jsem to tedy splnil. Takže asi opravdu je někde nějaké přesné místečko, kde chce ta hra, abyste byli. A tady jsem to trefil špatně.
Budu pořád na fairway, ale budu tam, kde mám být? To se dozvíme. Mám mít 5? A... Teoreticky mám 3. Nejsem si jistý. Pojďme to zkusit dát tam, kde oni... Ne, to prostě ne. To skončí špatně, když bych to dal tam, kde chtějí oni. 3, 2, 1, prask. To nebylo zlé, zase trošku doleva se to více stáčí, ale už i ta vzdálenost je pěkná a to je možná zatím nejlepší, který jsem měl. A je epická hudba nějaká. Přitom to podle mě nebylo 5, ale nevadí. Takže máme splněno. A nějaké odměny, co? Ano, chceme opustit. Takže to byl skutečně úplný základ a potom jsou tady, dostaňte míček na green, vždycky jednou, dvakrát, pětkrát. To nevím, jestli je úplně nejrozumější řešení. Spíš by to mělo být jako, jak dobře se vám to podaří, čím lépe, tak tím víc hvězdíček, než aby vás to nutilo opakovat pořád dokola. Ale takový je trénink, je to drill prostě ve spoustě sportů. Prostě musíte něco dělat opakovaně, abyste se zlepšovali. Takže... Asi ty zkušenostní body dostanete, až když toho splníte více, možná celé to uskupení těch tréninkových věcí. Pak jsou tady ještě sponzorské výzvy, na to se pojďme podívat. Tady možná budeme odemykat nějaké oblečení věci. Tým Adidasu vás chce dostat přes nějaké základní drily, je jich 16. Dostaňte všech 5 odpalů na fairway. 3 odpaly, 300 yardů a více. OK, OK. Jasně. Takže jakoby vaši sponzoři nějací tady jsou a musíte plnit nebo můžete plnit jejich výzvy různé. A mě teď v tuhle chvíli ale zajímá ten turnaj, jak to bude pokračovat. A ono nám to přehodilo ty hadry, protože tam bylo to nastavení na ty jednotlivé rundy a tohle je asi teda druhá runda, takže náš nový ohos si se premiéry zatím nedočká. Pojďme na to. To zrychlené nastavení bylo si myslím OK. Jeli jsme celkem dost jamek. Když si vemu, že bychom měli jet úplně všechny, tak by jedna ta runda zabrala 6 dílů. A 68. místo tedy. Takže... Park 4, 398 yardů. Budu se snažit ty cutsceny, bohužel pokud možno přeskakovat, protože je to nechutné, jak vidíme, jak se to trhá a seká. A to samozřejmě není příjemné ani pro diváky. Takže tady jsme viděli i green. No, tady je náš kadý Frenta připraven. Zapisníček má. A snad také dobře radí, protože to budu potřebovat. Takže, jak to vypadá s větrem? Brutální vichr, zatím jsme vždycky měli tak 1-2 míle v hodině a teďka 5, to je víc než dvojnásobek. A jde to všechno proti mně a ten green je tamhle vzadu, že jo? Takže pojďme to mířit někde sem. Zhruba. Zkusím bez nějaké falše, protože já dám faleš nechtěně tím samotným úderem. Takže jen nepotřebuju, myslím, nastavovat předem. A pojďme asi silově. Teď jsem to trefil skoro k té čárce. Kde bych asi měl? A vypadá to na pěknou ránu. I pochvala komentátora. It's a beauty. Fairway, 69 yardů k hol... jsem chtěl říct k holce. K jamce. K holce možná taky, když náš plešoun předvede nějaký super výkon. Vydělá dost peněz, tak to pak může vést i k holce. Tohle by se dalo dostat... Já ale nechci tak daleko. To budu muset změnit hůl podle mě asi.
Ty vole, trojka dřevo a skončil bych tam někde v lese. Tohle nás všechno... dostává dál a dál. Nebo možná budu muset změnit typ střely. Pič, možná. Protože ten approach, jako mohl bych dát nízkou sílu. To jsme zatím v těch předchozích rundách neměli nikdy. Prudký vítr tady směrem doprava. Zkusme tady. A asi hodně silně, protože... Skoč, skoč, přeskoč ten kopeček. Dobrý, dobrý, mohla jsem míček ještě lehonce poposunout. Ale já myslím, že fajn. Že bych, dámy a pánové, měl poprvé v historii, poprvé v kariéře birdie, tedy jakoby minus jedna, jedna pod par. Myslím si, že ne. Myslím si, že ne. Ale, ne, lehce doprava bych řekl ještě. Je to tam! Takže z plus 3 jsem jakoby to skrouhl na plus 2 v tom celkovém jakoby skóre. A to je rázem poskočení o nějakých 16 pozic dolů, jako nahoru. Na 52. místo. Pěkně, pěkně, pěkně. Tak začíná to dobře. Tohle vypadá, že nechcete trefit špatně. Tady, když skončíte v tom pekle mezi odpalištěm a greenem. Wow, tohle vypadá divoce. Co se děje na tom greenu. Takže tady raději, ať trefím silněji, než abych trefil méně a skončil tam někde v tom pekle dole. Takže půjdeme na to. Velice krátká jamka. Nejde tam moc vidět přes to slunko na ten ukazatel, trefil jsem to trošku křivě a to skončí. Ale no tak. Ale no tak. Teď to bylo úplně do kopce. To ten míček měl trošku zpomalit, ne? Aby to zůstalo na greenu. Teď to musím... To musím... Hodně mírně. Já furt nechápu tu sílu prostě. Jestli je ta síla poměrná k tomu, co vám ukazuje tenhle ukazatel. To znamená, že když to nabombím naplno, tak to skončí tady. A nebo je to síla, která nemá nic společného s tím místem dopadu. Takže já musím teď dát třeba polovinu té síly, abych to nepřestřelil. Prostě to furt nechápu, to zatím ještě nemám vykoumané. Každopádně, jedno je jisté, že to nedám úplně naplno raději pro jistotu, ale nesmíme ani příliš málo. Říkal jsem, že to nedám naplno. S každou tou horí to ten švih je jinak rychlý a tam to vystřelilo tak rychle, že jsem nestihl zareagovat a ubrat méně, takže jsem zase úplně na opačném konci greenu. A rázem z takhle kratoučké jamky se stává peklo. Tady už jsme na, jakoby, patujeme. A to skončí špatně. To skončí špatně. To skončí špatně. To podjede. Podjede to. No, nebyl by to sensational par. Ale nebyl by to špatný úder. Tady tohle už bychom měli jenom tak doťuknout. To snad nemůžu zkazit. Bogey. Takže to, co jsem si nahnal na minulé jamce, máme zase zpátky na plus 3 a nevšiml jsem si... ty vole. Tak jsem 70. No tak nedivím se, tohle byla jednoduchá jamka. A tady máme velice dlouhou, skoro 600 yardovou. Tady půjde do tuhého, bych řekl.
Nechci moc doprava, protože i když nám fouká vítr do té strany, tak cítím, že to nějak blbě trefím a skončím tam někde v tom písku. A to na dlouhé jamce vás hodně zbrzdí a zastaví, když nejste před greenem někde, bych řekl. Pěkný švih, bych řekl, celkem rovný, ale stane se to, co jsem nechtěl, aby se stalo, jako nejsem sice v písku, ale jsem v husté trávě, takže tady víceméně je úplně stejné. A jsme daleko od greenu. Nejsme. Ten ukazatel si myslí, že bych to tam mohl i nabombit. To takhle, z takhle husté trávy nevím, jestli to snad ani není možné. Ale údajně ano. Takže to zkusím a budu doufat, že se zadaří. No, jak jsem si myslel. Kutálím se z kopečka sjedu dolů. Ne doleva, ne. Ale přibližujem se. Každý metřík blíže může pomoci. Fajn. Mohlo to být horší. Tak co, trefím to přímo do jamky. Oh, pořád zase zleva. Pojďme tak jako mírně. A ne naplno. Když jsme u toho greenu, kolikrát se mi to naplno nevyplatilo, takže to nedělejme. Ale musím to... Tyhle, ten vítr nehraje žádnou roli, nebo se mi to zdá? Tyhle, to foukalo tak silně z té strany, tak bych čekal, že ten míček mi to tam bude zanášet. A nezanášelo. A tohle vypadá tak, že... Lehounce. Jenom, asi. To bude možná moc už. Ne, ono se to stočí dolů, takže mírně doprava a ono se to stočí dolů. Pojď! Je to tam? A tohle je birdie, takže minus jedna. Jako na houpačce, jednu podělám, jednu zvládnu se ctí. Takže pojďme dále, USGA. Plešoun zatím se ctí. Vypadá to tady docela zajímavě. Budu si věřit a zkusím to trefit mezi. Risk je někdy zisk. Ne v případě, že to ovládám já. Pojďme zkusit. Mírnou faleš. Lehce ten míček trefit takhle jakoby zleva. Ať se nám to zkroutí potom do té zatáčky. No, uvidíme. Faleš tam je. Zkroutilo se nám to doprava. Letí to slušně, ale skončí to zase v háji. Škoda, čekal jsem, že když je tam ten kopeček, že když ten míček dopadne, tak ten odskok bude potom trošku doprava. Ale tím, že je ta tráva jakoby hladoučka, tak asi ne. Ale myslíš? Já si nevím. Tady nechcete přestřelit a žbluňknout si do vody. A já se pokusím nežbluňknout. A... Pojďme mířit sem třeba.
A... mírněji. Jde to velkým obloukem, takže by to nemuselo odskočit někam daleko. Ale teď bych byl asi rád, kdyby to odskočilo někam daleko, protože jsem skončil co nejdál od greenu, to bylo od jamky, co to bylo možné. No. Tohle se to u jamky ještě stáčí zase opačným směrem, takže to musím trefit tak nějak mezi. To je R1. A nějaké jiné kamery, dobře. No, nemůžu úplně po té trajektorii, protože potom se to zase skroutí na opačnou stranu, takže musím mezi opravdu a... plesk to tam. Little bit off the mark. Pořád můžu mít pár a měl bych mít. Tak pojďme na páreček. Myslím si, že ta síla je poměrná k té vzdálenosti. Protože teď jsem byl kousek od té jamky a dal jsem skoro naplno a jako bylo to tak akorát, takže asi... jo, to není, že musíte úplně... chápete, jak to myslím? Takže to není, že když jsem kousek od jamky, tak musím dát jenom kousíček síly, ale že to je vždycky nějak poměru té vzdálenosti. Tady je spousta nějakých racků, nebo co nám tady poletuje. Co pak tady můžu dělat? Se dívám ještě na všelijaké ty ukazatele, co to po nás chce. Nicméně... ...54. místo a... vítr je proti mně. Tady asi nebudu nijak šílet. Možná mírná faleš doprava, mírná a trošku doprava. A co z toho vzejde? Já myslím, že skončím tam v tom křaku. Pojďme to nabombit. No, to se nepovedlo. Ale švih docela pěkný. Ty vole, kam to letí? Uf. To vypadalo chvíli, že to letí tam někde do těch stromů, že to jde hodně nízko, ale není to zle, není to zle. Tak. A pořád ty jeho zmutované fousy, které se tam hýbou a pohybují se. Výborné. Well, he's looking at 120 yards remaining to the flagstick. Pin front left so he can take dead. Vítr přímo proti mně. Zkusíme, co nejrovněji to půjde. Pojď. Mírněji trošku, protože většinou, když se blížím ke greenu, tak to přepálím jako kráva. A teď zase málo pro změnu. Bohužel to bylo příliš jako velký úhel, takže když to dopadlo, tak to prostě zůstalo, kde to bylo. A tady... tohle asi ode mě nečekejte. Tohle asi nedám, bych řekl. Příliš slabé, takže to... Two inches tam bylo, to je dva palce, nebo jak to mají? Two feet. No, to není two feet podle mě. Tam je špatně, tady nahoře vidíme two inches. No nevadí, co se dá dělat? Je tam takový... skoro úsměv tam na chvíli byl. 53. místo. Ale pořád to není jako vzdálené ti vedoucí borci. Minus 4. Když jich pár dám... tak to půjde zvládnout. Dobrý, tak tu trefím do jamky rovnou, ne? Co se tady budeme s tím párat? Pojďme normálně.
To fouknou do jamky. Já můžu ovládat tu kameru během letu. Ne, že mi to pomůže nějak, ale je fajn to vědět. Tohle je takový stydlivý úsměv. Já vím, že jsem to posral. Co se dá dělat? No. Tak pojď. Tak pojď. To jsem vůbec neodhadl, ale pořád můžu zachránit pár. Tak trošku zklamání. Wow, ale ta... Tyhle blízka jsem myslím ještě nikdy nepodělal, tak bych to nechtěl začínat s tím. Tyhle, tam letí nějaký sáček, nebo co tam letělo. Jo, už je jakoby konec té druhé rundy, takže to simuluje asi zbytek těch jamek. U Mary Moore se dostává na minus 6. Zdá se, že tady máme... lídra, který poodskočil trošičku. Okay. Já myslím, že je tam znát drobný progres. Teďka dostaneme zase nějaké ty zkušenostní bodíky. Level 4 dokonce a něco. Takže, než se vydáme dále, tak ještě pojďme zkusit je investovat. Mám nějaké prachy? Asi nemám, že to musím dokončit ten turnaj. Pořád mám podle mě nějakých těch 5000 úvodních, ale teď to nebudeme hrotit. Takže pojďme na skills. A pojďme. Já bych tam foukl ještě jednu do té přesno... to už stojí... Ne. Tady chci do accuracy a... dáme tam zase jeden. Takové zdlouhavě udělané, tady nepotřebuju na to cívět hodinu, na tu ikonku. Já jsem tam investoval bot. Potřebuju 5 cílí, abych se dostal, jasně. Cože? Já jsem dal bod do recovery, já bych přísahal, že jsem dával do accuracy, no ale vidíte, co to dělá, jak to pořád skáče. Prostě EA hra klasická, takže i když to ovládáte gamepadem, tak neustále, i když kurzor myši dáte pryč, tak za chvilku se vám vrátí do středu obrazovky a posouvá vám věci, i když se myši vůbec nedotýkáte. To prostě je snad ve všech hrách od EA, prostě naprostá demence. Nebo minimálně ve FIFA to je, a je to teď i v PGA Tour. A takže je možné, že jsem chtěl dát accuracy přesnost a dal jsem něco jiného, ale to tak nevadí, všechno je to k užitku. Takže pojďme dát i tu short game. Tyhle, tak strašně zvláštně ta menu některá tady ovládají. To bylo také hodně v těch recenzích psáno, že jednak jsou ta menu strašně pomalá, dlouho načítají a jednak jsou taková často neintuitivní. Ale co si budeme přidělávat, vrásky na čele? Důležité je se bavit. Pojďme tam dát i jednu do síly. To je myslím poslední bod, který jsem mohl investovat, anebo ještě jeden mi zůstal. To byl poslední, takže troška té přesnosti, troška jakoby... to je zajímavé, když se podíváte doprava, tak ta jakoby tmavší žlutá je jakoby výbava. Prostě co vám k tomu skillu přidává ta výbava prostě. A co je jako z toho vaše vlastní schopnosti. To je ta světlejší žlutá a ta je mrňavá zatím. Už jsem se lekl, jo, dobrý. Jsme bez bodu. Takže pojďme ještě, stihneme ještě jednu další rundu. Jsou 4, jestli jsem pochopil správně. Ano, round 4. Takže vy asi prostě pokud máte určité skóre, tak ještě můžete pokračovat do těch dalších rund. A samozřejmě v té čtvrté poslední se bude rozhodovat o finálním vítězi. Takže tak. Jdeme na to. Třetí kolo ze 4 na Bandon Dunes Golf Resort v Oregonu. Sobota.
Máme nový ohos, Mary Moore je na čele, pro mě 54. pozice, plus 4. Takže o 10. Jsem pozadu za ní. Tak jdeme na to. Pojďme. Třetí runda, zase jiný ohos. 507 jardů, takže dlouhá. Vítr se trošku umírnil, trošku se uklidnil. No, dobře. 4. To je skoro jako 5. Teď se uklidnil. Pojďme to tam nabít. A trošku faleš, lehce, možná. Trošku moc, možná. Co? Tady už skončíme někde v těch dunách. Travnatých. Kam jedeš? Stůj! Kam jedeš? Jako není to špatné. Jsme pořád na dostřel jamce. Takže... to tam můžu fouknout. Ale musím být mírný, opravdu. Mírný. A nebo vzít tuhle hůl a nabombit to naplno. Pojďme to zkusit. Trojka železo. To bude přece jenom pro mě možná jistější varianta. Ty vole! Kam letíš? To nebyla vhodná hůl. A přesvědčil jsem se o tom tímto způsobem. Jo, jenom trošičku doleva, no. Jenom trošičku, opravdu. Mírně. Teď jsme ale po větru víceméně. Bacha na to. Tady to zas bude přepal. Tohle prostě nikdy netrefím. Nechápu tu sílu, jak se má v té hře nastavovat. Někdy je to poměrné ke vzdálenosti, takže když chcete, abyste se dostali tam, kde je ten ukazatel, tak to musíte nabombit naplno. A jindy nesmíte. Takže nechápu to. Ale to je proto, že nechápu golf, takže to je pochopitelné. No. Tohle už nemůže dopadnout dobře. Tohle můžu už jedině nějak trošku zachránit. Zase se předělala kamera. Takhle je to přece jenom trošku lepší. Já bych to vzal asi tudma. To bude slabé, takže to půjde moc doleva. Tak tímhle se v této 50 neudržím. Zajímalo by mě, jestli i když skončím třeba někde 50, jestli dostanu nějaké odměny, body, finance, či cokoliv. Tady už asi to jenom dostat do jamky. Byl to par, takže zůstávám na plus 4 aspoň. Jsou tam i nějaká větší kopita, než jsem já. Takže pohoda. 14. jamka, 390 yardů. Tady na to jsme už byli, podle mě, v jednom z dřívějších dnů. A já jsem... No, to je pravda, ale mně se to líbí více tady. Já to zkusím stejně, jako jsem to zkusil v tom předchozím případě. Udělat to tímhle způsobem a tohle je slabé. Stoj! A ten míček připadá takový, že... Nevím, to mi řeknou ti, co hrajou golf. Mně přijde ta fyzika toho míčku taková, že ho nic prostě nezastaví, že prostě... Jo, by měl tak nějak postupně zpomalovat, zvlášť když to je třeba do kopečka nebo něco a tady prostě vždycky se to kutálí hodinu, prostě plnou rychlostí. Ale teďka nemusím patovat, předtím jsem tady odsud musel už patovat. Tady to můžu prostě nějak nabrat a zkusit rovně, nevím proč mi to ukazuje takhle shaderem. Takže pojďme zkusit takto. Jo, vyloženě mi to chce úplně
Do háje někde poslat? No pojďme. A písek. A to bude premiéra písková. Nebude. Ale bude to další otřesná jamka v mém podání. Je to mega těžké. Nezdá se to, ale je to mega těžké. Jo, jo, a tady teďka, kdybych to nabombil naplno, tak jak u jiných holí, poměru k té vzdálenosti, tak bych byl někde úplně na opačném konci světa. Tady jsem risknul to dát málo, což s jinou holí by třeba vás jenom posunulo o centimetr. A tady to bylo dobře, že jsem to udělal. Je to zase par. Je to zase par, takže zůstáváme, kde jsme, plus 4. A ostatní chybovali, takže jsem 51. Cílem by bylo dostat se do top 50. Pojď. Ano, ano, dovedu si to představit. Že tahle jamka nás pořádně může vytrestat, ale v tom písku určitě neskončíme. V tom, který zmiňoval. My skončíme tam někde. A tady nás ten green zase nezastaví. Nulové zpomalení toho míčku. On dopadl a pak prostě celou dobu jel plnou konstantní rychlostí až do doby, než se dostal ke kopečku, kde už potom jsme byli v prdeli samozřejmě. No. A teďka skončím v písku, pozor, teďka skončím v písku. Tohle přepálím totálně. Nespomalí se, ten míček prostě jede, než skončí to někde v háji. Jako nějaké tření by tam mělo přece fungovat, ne? A ten míček by se měl zpomalovat. Tak dlouho prostě se kutálel. Ale možná to jsou takové nějaké míčky, které se v golfu používají, že nemají nulové tření. Tak uvidíme. Teď to zase skončí u diváku. Na opačné straně. Zkusím ještě mírněji, jenom úplně do toho dloubnout a stane se přesně to, co jsem si myslel, že se stane. Dáte ochloupíček více a letíte kilometr za jamku, dáte o chloupíček méně a skončíte u svojich nohou někde. No, tak dámy a pánové, tady se nám celý šampionát asi totálně už ztroskotal. Tak z toho se nevyhrabu. Já ani myslím, oni už mě odstraní úplně. Už se to i celé seklo. Protože ta hra s tím asi nepočítá, že něco takového je golfista schopný předvést, takže... Nemohl to takhle být na poprvé. Aha, jo, už jsem dostal nějakého limitu. Plus 7. Takže to, co jsem celý šampionát udržoval někde v rámci mezí, tak najednou plus 7 a... Z toho už se asi jen tak nevyhrabem. Jo, tak vypadá to, že golf dokáže být nemilosrdný, tak jako jakýkoliv jiný sport. A stačí malá chyba a v dlouhodobém celém turnaji si všechno pěkně poděláte. Pojďme se nebát a hodit to někde sem. A teď už musíme riskovat, tady už nemá cenu. Jak kalkulovat a... Jo? Fajn. Já to zase dám jinou hulu, to zase poletí někam úplně jinam, takže to nebudeme řešit. Zkusíme to dát prostě maličko jenom. Letí to moc doleva a odrazí se to samozřejmě opačným směrem. No, tak posunul jsem se aspoň trošku, vyhl jsem se tomu nebezpečí a teď to nejtěžší. Dostat se na green, když jste před greenem a nepřestřelit to,
To je pro mě to nejtěžší asi v celé hře. Jenom to tak prcnu prostě. A teď to zase pojede celou dobu, až to skončí z kopce. Oh! Nakonec se zastavil po půl hodině. Chlapík jeden bídná kulata. A tohle... Wow, to vypadá to docela rovně, ten povrch. Přesto i na takovou krátkou vzdálenost je potřeba to brutálně zakroutit. Ale povedlo se. Par. Zatím v tomhle třetím dnu ještě ani jednou pod par jsem se nedostal. Blížíme se ke konci. No. Teď to chce nějaké úžasné výkony předvést. Nějakou úžasnou jamku. Kanion vpravo, jo? Teďka potřebuji silou se dostat přes ten písek. A stačí se to doleva, takže to skončí písku. Oh! To není, myslím, zlé. To není, myslím, zlé. Fajn. Do té věže. To je za bonusové body. Tam je kamera na ní. Trošku vítr proti větru. To je zase ta wedge hole, co bych to neměl dělat moc silně. No tak jako po kouscích, no. Se tam nějak přiblížíme. Stoj už! Ty bestie, jedna kulata. Poslechla. Hle, to je všechno, to je plán, to je strategie. Pane komentátor, vůbec se nebojte, nemějte obavy. Tohle bylo všechno plánované. Jenom zase tak prc. Ano. OK, takže pokud jsem před greenem a mám tu wedge, tak tady opravdu tak maximálně do poloviny té síly. Takže to je všechno potřeba se naučit. No, zase z toho můžu mít jedině par, protože jsem prostě kopito a nedal jsem to tam na míň úderu, ale... Pořád par je lepší než drátem do oka. Takže... OK. Tohle byla finální. A nebo ještě jedna. Ne, ještě poslední 18. Já myslím, že ten quick je možná OK, protože si nedovedu představit, že jo, tohle je úplně úvodní první malý amatérský turnaj, což je nějaká asi malá část té sezóny. A kdybychom to jeli na full, tak to bude mít třeba, nevím, za 10 dílů, než se vůbec dostaneme přes nějaký úvodní malý turnaj. Takže v rámci toho let's play je ten quick, kdy to prostě vybere několik jamek z té rundy, které odehrajete, je, myslím, asi jako OK. I tak to zabere minimálně asi 3 díly. Takže jsem zvědav. No a co teď? Tady asi nesmíme moc silně. Ale ne zas tak málo. Ale OK. Ono se to tam dokutálí. Takže tohle bylo víceméně skvělé. Protože tím, že to nemělo velký úhel, tak ten odraz nebyl tak výrazný a dokutálilo se to tam spíš, než by to tam pohopsalo. Tam je... jo, tak tohle je hardcore střela. Protože tu vpravo je průser, vlevo je průser, přede mnou je průser, když to trefím prudce je průser, když to trefím slabě je průser. Takže... Kolik chybělo? Centimetr chyběl. A už bych byl na greenu. Poprvé jsem teda v písku. Vůbec nechápu, nebo nevím jak.
teď na to, jakou sílu, co teď s tím udělat. Bojím se dát málo, ale bojím se dát i moc. Takže zkusíme tak něco mezi, když toho písku byste měli asi silně. Vypadá to, že to chtělo mnohem méně, no. Asi to nebyl tak hluboký písek. Jo, přesně tenhle výraz. Shit. Ale pořád mám šanci na birdie ještě nějakým zázrakem. Málo, chtělo to větší sílu. Kdyby to byla větší síla, tak to bude trošku výše. Takže zase par. Dneska je to prokleté, jenom pary nebo horší. Skoro, chtěl jsem to zakončit aspoň pozitivní notou trošku. 59. místo, jak prostupně jsem se prokousal po té hrůzostrašné katastrofě. Pořád je cílem dostat se do top 50, čeká nás poslední kolo, pokud jsem to teď neposral. A je Mary je pořád první s obrovským náskokem. Těch top 5 je v mínusu a o zbytek se tady budeme řezat, ale já už jsem pochopitelně z plus 7 dost daleko. Opět si přičteme nějaké ty bodíky. Dostaneme se na další úroveň, výborně. No a příště bychom měli dokončit ten původní turnaj. Tak jsem zvědav, co nás čeká. Pro dnešek se tady budu loučit. Děkuji vám za pozornost. Opravdu pokračujte dále v psaní nějakých tipů rad. Ať už jste vášniví hráči virtuálních golfových her, nebo hrajete golf v realitě. Jakýkoliv tip se bude hodit. Cokoliv mi pomůže, protože jsem v tomhle kopyto úplně, jo, ostatně úplně ve všem, ale chápeme se. No, děkuji vám za pozornost, díky každému, kdo by video dal palec nahoru. Pokud vás série baví, chcete, aby pokračovala, praskněte tam ten like, ten palec nahoru a poznám, že o to je zájem o tu sérii, že vás baví a že byste chtěli, aby pokračovala. No a já se budu loučit, hoďte také odběr. Spousta diváků pravidelně sleduje má videa podle statistik, ale nemají odběr, takže budu moc rád, když byste ho tam píchli, je to pro vás zdarma a neutečou vám aspoň třeba nějaké mé videa, když ještě kliknete na ten zvoneček, takže vás to upozorní, takže díky, díky všem a teď už se loučím, mějte se krásně a zase někdy na viděnou, naslyšenou.